V současné době se na internetu objevila zmínka o nové Bambulab tiskárně pojmenované H2D, která má být nad X řadou. Tiskárna má údajně mít rozměry 49x51 x 62 cm a postel velkou 35x35 x 35 cm, což by mělo být podobné jako Prusa XL nebo K2 Plus od Creality. Mezi další vlastnosti má patřit hlava s 2 extrudéry, která by usnadnila multimateriálový tisk a snížit objem odpadu. Další údajná vlastnost má být vyhřívaná komora, filtr na čištění vyfukovaného vzduchu a extrudér má dosahovat teploty nad 300 stupňů Celsia. Vzhledem k absenci madla na horním skle se dá spekulovat, že tiskárna bude mít aktivní teplotní kontrolu v komoře, tudíž už nebude potřeba otevírat dvířka pro tisk PLA, aby se předešlo zaseknutí materiálu v extrudéru. Díky 2 extrudérům tiskárna potřebuje nové AMS s 2 vývody a je možné, že AMS bude obsahovat i sušičku filamentů, která je vidět na spodní straně AMS. Kapacita AMS zůstává na 4 filamentech. Prozatím jsou tyto informace jenom spekulace, když údajně fotka pochází od firmy, která dělá balení pro Bambulab. Cena tiskárny s AMS se má pohybovat kolem $2,500. Vzhledem k veřejným patentům firmy Bambulab je tato spekulace nejspíš pravděpodobná. A co si myslíte o tiskárně vy?